Ahoj všichni, vítejte u nového videa a zároveň druhé části série o Andrew Cunananovi. Máme toho hodně k převyprávění, tak pojďme rovnou na to. První část jsme skončili na konci roku 1992, kdy se Andrew setkal s Jeffem Trailem. Jeff Trail byl někým, koho Andrew považoval za svého nejlepšího přítele po mnoho let a nakonec se také stal jeho první obětí. Jeff vystudoval námořní akademii v Annapolis a byl to velmi dobrý armádní pilot. Pocházel z dobré rodiny, byl upřímný, vřelý, přátelský a vždy dodržel své slovo. I když se Jeff nakonec smířil s tím, že je gay, byl to republikán, který nekouřil a nepil a ani neschvaloval, když to dělal někdo jiný. To, že byl v armádě, mu velmi stížilo to přijímutí jeho sexuální orientace, jelikož každý den viděl, jak jsou vojáci, kteří jsou gayové, obtěžování a z armády vyhazováni. Jeff byl umístěn do San Diega na USS Gridley a tam v San Diegu také potkal Andrewa. A Andrew, který měl vždy trochu slabost pro vojáky, se do svého nového přítele tak trochu zamiloval. Jeff se v té době stále ještě smiřoval se svojí orientací, zatímco Andrew byl středem pozornosti na jakékoliv party, kam přišel. V rámci gay komunity v San Diegu. Andrew si vzal Jeffa pod svá křídla, představil ho lidem, vždy se ujistil, že se cítí dobře a pomohl mu orientovat se v tomto novém světě, kterého se Jeff snažil stát součástí. Jeff Trail byl pohledný, pracovitý, laskavý a všem kromě Jeffa bylo jasné, že se do něj Andrew zakoukal, zamiloval. Nicméně Jeff v tomto směru o Andrewa neměl zájem. Rád s ním chodil na večeře a popíjet s přáteli, ale neviděl v něm nic jiného než pouze kamaráda. Stejně tak mu Andrew občas lezl na nervy. Ti dva se čas od času dokázali dost pohádat, ale vždy se nakonec usmířili a všechno bylo v pohodě. Mnoho lidí také varovalo Jeffa, že Andrew není ten bohatý kluk, kterým se snaží být, že ve skutečnosti prodává drogy a věnuje se nějakým pochybným aktivitám. Ale Jeff tomu nevěřil. Říkal, že Andrew pochází z bohaté rodiny, byl tak přesvědčivý. A svým způsobem se Jeff vůči Andrewovi cítil trochu špatně. Litoval ho, když viděl, jak moc se musí snažit, aby ho lidé měli rádi. Zatímco Jeffovi stačilo být prostě sám sebou a lidé ho přirozeně měli rádi. Byl to velmi sympatický mladý muž. Jeff si myslel, že hluboko uvnitř je Andrew ve skutečnosti dobrý chlap, ten druh přítele, který vám přinese polévku, když jste nemocní. Andrew bral své drogové aktivity poměrně vážně a dokonce začal obchodovat i s metamfetaminem. V Hillcrestu ty skutečné večírky začínaly až po zavírací době, kdy šel alkohol stranou a přišel na scénu metamfetamin. A Andrew, kolik toho prodal, tolik toho i sám bral. Metamfetamin je silná, velmi návyková droga a San Diego bylo jeho hlavním centrem v Kalifornii. Andrew si uvědomil, že může získat docela velký zisk tím, že bude nakupovat tuto drogu v Kalifornii a následně ji bude prodávat na středozápadě, kde nebyla až tak dostupná. Ale nikdy nic dobrého nevzejde z toho, že si člověk pohrává s metamfetaminem. Kvůli užívání této drogy byl Andrew ještě hlasitější, tak trochu i šílenější, byl urážlivý, protivný. Metamfetamin je stimulant, který svému uživateli dodá dlouhotrvající pocit euforie. Ale když droga přestane účinkovat, dostaví se přesný opak. Člověk se cítí velmi vyčerpaný, fyzicky i psychicky, dostaví se deprese, úzkost. A právě kvůli těmto velmi negativním pocitům, které člověk zažívá, když droga přestává účinkovat, musí znovu drogu užít, aby se vrátil ten euforický pocit. A tak začíná ten začarovaný toxický cyklus užívání a zneužívání drog. Metamfetamin také mění skutečnou strukturu a funkci mozku. Chroničtí uživatelé mohou čelit takovým problémům, jako je agresivní chování, pocit velké síly a nesmrtelnosti, halucinace, paranoia, podrážděnost a neklid. Mnoho uživatelů této drogy má problémy vůbec usnout a musí brát silné těšící prostředky, aby si vůbec mohli odpočinout. Andrew se dostal do začarovaného kruhu každodenního užívání této drogy. Kupoval velké množství metamfetaminu, utrácel až $4,000 měsíčně, aby si mohl udržet tento svůj návyk a logicky nemohl prodat tolik drog, kolik potřeboval.
aby si vydělal dostatečné množství peněz a koupil si tolik drog, kolik potřeboval ke svému užívání. A tak začal hledat staršího muže, který by se o něj finančně postaral. Říká se tomu sugar daddy, že jo? Nechat se někým takhle vydržovat se dneska bere pomalu už jako zaměstnání. Takže jako proč ne, viď? Když jsou s tím obě strany v pohodě, tak co je na tom, že jo? Andrew začal navazovat kontakty s přáteli Lincolna Estona. Zjišťoval jejich koníčky a zájmy a hlavně se snažil zjistit, jakou hodnotu má jejich čisté jmění. Tito muži milovali Andrewa, protože měli pocit, že je jedním z nich. Uměl se chovat jako snob, to už víme z první části. Choval se jako dítě, které žije ze svěřeneckého fondu, ale také uměl dlouze mluvit o politice, současných událostech, umění, kultuře, architektuře, o všech věcech, které tyto muži zajímaly. Tito muži byli bohatí, mocní, vlivní, byli to gejové a ne vždy se otevřeně hlásili ke své orientaci. Andrew jim řekl, že je synem bohatých rodičů, kteří ho vykopli z domu, když zjistili, že je gay. A tito muži s tím soucítili, litovali ho. Nakonec Andrew našel toho pravého pro tuto práci. 58letého, velmi bohatého Normana Blatchforda. Norman založil a úspěšně provozoval obchod se zvukovým zařízením ve Phoenixu a z něj vydělával všechny své peníze. Jeho hlavním domovem byl tedy Phoenix, ale také vlastnil opravdu hezký byt v La Jolle, kousek od Andrewovy bývalé školy Bishop School. Jeho dlouholetý partner, se kterým byl 26 let, právě zemřel na AIDS. Norman se cítil osaměle a hledal někoho, kdo by mu dělal společnost a cítil se polichocen, že padl do oka tak bystrému a pohlednému mladému muži, jakým byl právě Andrew. V květnu roku 1995 si Andrewův starý přítel, mentor a poskytovatel financí Lincoln Eston nabrnknul v baru nějakého 36letého tuláka Kevina Bonda a vzal ho k sobě domů. Té noci byl Lincoln ve svém vlastním domě ubyt k smrti jakýmsi kamenným obeliskem. Kevin Bond se k této vraždě přiznal, ale Andrew každému tvrdil, že se s Lincolnem viděl tu noc, co byl zavražděn. Po tom všem, co se později stalo, po Andrewově vražedném řádění, si mnoho lidí myslelo, že byl za Lincolnovu smrt zodpovědný právě Andrew, přestože ho policie při vyšetřování vyloučila jako podezřelého. Kevin Bond se k činu přiznal a šel za něj do vězení. Ale kvůli způsobu, jakým byl Lincoln ubyt k smrti a skutečnosti, že znal Andrewa, stýkal se s ním, mnoho lidí dodnes věří, že to byl Andrew, kdo ho zabil. V červenci 1995, rok poté, co se seznámili, se Andrew přestěhoval do Normanova bytu v La Jolla a stal se z něj vydržovaný muž. Norman mu koupil z Brusonové autoznačky Infiniti za $33,000. Zaplatil za něj jeho kreditní karty a každý měsíc mu dával kapesné ve výši $2,500, které mohl utratit, jak se mu zlíbí. Norman v Andrewovi viděl velký potenciál a chtěl, aby se Andrew vrátil do školy, aby získal vzdělání nebo se naučil obchodovat. Myslel, že má velký potenciál, který nevyužívá a nabídl se, že Andrewa finančně zajistí, ať se bude chtít vydat jakoukoliv cestou. Ale Andrew byl líný narcista, ta nejhorší kombinace v jednom člověku. Nikdy v životě nemusel pracovat, aby něčeho dosáhl a ani si nemyslel, že by měl. Pro Andrewa bylo vždy docela snadné přijít na nějaký způsob, jak financovat svůj životní styl, aniž by musel dělat byť jen trochu skutečné práce. Tak proč by s tím teď měl začínat? Stejně jako skutečnost, že užíval drogy, i to, že byl vydržovaný starším bohatým mužem, bylo něco, co chtěl Andrew udržet v tajnosti. Tyhle dvě věci nezapadaly do role, kterou hrál. Předstíral, že je někdo, kdo pochází z bohaté rodiny, někdo, kdo za sebe dokáže platit sám a dokáže platit i za všechny ostatní. Samozřejmě nechtěl, aby někdo věděl, že zdrojem jeho příjmu je bohatý starší muž. Andrew se velmi často a velmi rád před všemi předváděl. Pozval všechny na večeři, samozřejmě to celé zaplatil a ještě dal číšníkovi velmi bohaté spropitné. Dal spropitné na kreditní kartě, nechal nějaké peníze na jídelním stole a když si byl jistý, že se všichni dívají, vtiskl číšníkovi ještě nějaké peníze do ruky, když odcházel.
Takže chtěl, aby si všichni mysleli, že má nevyčerpatelné zdroje peněz na utrácení, že pochází z bohaté rodiny, že je někdo, kdo je lepší než všichni ostatní. A Norman, který často přejížděl mezi Phoenixem a Kalifornií, většinou nechával Andrewa, aby si dělal, co se mu jen zachce. Andrew cestoval po celých státech na Normanův účet, nocoval jen v těch nejlepších hotelech, jedl jen v těch nejlepších restauracích. V listopadu 1995 Andrew odletěl do San Francisca, kde bydlel za $520 na noc v hotelu Mandarin Oriental. Začal se znovu stýkat s některými svými přáteli ze čtvrti Castro, což byla čtvrť, pokud si pamatujete, kterou často navštěvoval, když bydlel s Lizzie a Filipem. Chtěl se setkat se všemi těmi lidmi, na kterých kdysi musel vyset, lichotit se jim, aby mu zaplatili drinky nebo večeři. A teď jim chtěl ukázat, kolik má peněz, jak je důležitý a chtěl být tím, kdo bude tentokrát platit za ostatní. Nedělal to ale z laskavosti svého srdce, jen se chtěl prostě předvést. Jeden večer hostil všechny své přátele v drahé restauraci, když si všiml pohledného blondětého muže, který seděl sám u baru a poslal tomuto muži drink. Tím mužem byl David Madsen, muž, kterého Andrew nazval láskou svého života. Muž, který ale také zemřel jeho rukou. David byl přesně Andrewův typ. Pohledný, nádherné modré oči, neuvěřitelně charismatická osobnost. Byl nadějným architektem z Minneapolis v Minnesotě a v San Francisku byl služebně. David byl pochopitelně ohromen Andrewem de Silvou. Andrew měl peníze, oblékal se, jako by právě vystoupil ze stránek Maximu a David byl hodně nadšený do módy, měl doma ve svém loftu hned 2 šatní skříně. Andrew byl obklopený přáteli a obdivovateli, kteří ho ve skutečnosti jen využívali pro jeho peníze. Ale David to viděl tak, že to jsou jeho přátelé a obdivovatelé. Andrew zasypal Davida komplimenty a pozorností, chtěl, aby se cítil opravdu dobře. I do Davida, stejně jako do Jeffa, se Andrew beznadějně zamiloval. Myslím, že v těchto mužích viděl všechno, čím on sám nebyl. David a Jeff oba měli rodiče, kteří je naučili tvrdě pracovat, aby dosáhli svých snů a cílů. Oba byli motivovaní a zapálení do toho, aby dosáhli úspěchu na své zvolené profesní dráze. Lidé je měli rádi, byli laskaví, měli dobrou morálku. Žádná postava, kterou by Andrew dokázal vytvořit, by se nikdy nepřiblížila tomu, co tito dva muži skutečně byli. Ten večer David doprovodil Andrewa zpět do jeho luxusního hotelu a zůstal s ním přes noc. A tehdy začal jejich vztah. Andrew Davidovi kupoval velmi drahé dárky, které David zpočátku odmítal přijmout právě proto, že byly tak drahé. Ale Andrew kvůli tomu byl vždy mrzutý, nepříjemný, naštvaný, uražený. Když David ty dárky nepřijal, takže David nakonec prostě ty dárky začal přijímat a začal si tu pozornost užívat. Na samém začátku spolu ti dva vycházeli velmi dobře. Jediný problém byl ten, že David žil v Minnesotě a Andrew v Kalifornii. David chtěl často navštívit Andrewa, ale ten měl vždy nějakou výmluvu, proč to nešlo. Říkal, že musí cestovat po světě a kontrolovat svůj majetek. Nikdy nebyl doma a ani nemohl Davidovi dát nějakou adresu nebo své telefonní číslo, na kterém by ho mohl David zastihnout. Takže David mohl s Andrewem mluvit jen v době, kdy se to Andrewovi hodilo. Samozřejmě skutečným důvodem pro tohle Andrewovo chování bylo to, že nechtěl, aby se David dozvěděl o Normanovi. A stejně tak nechtěl, aby se Norman dozvěděl o Davidovi, protože přestože Norman byl velmi vstřícný a chápavý vůči Andrewovi, tak mu samozřejmě neplatil za to, aby létal po státech a randil s dalšími muži. Velmi brzy David nabyl dojmu, že Andrew se prostě bojí nějakého závazku, že se nechtěl vázat v nějakém vztahu, nechtěl se usadit a nedalo se na něj prostě spolehnout. David měl také pocit, že k němu Andrew není úplně upřímný, přestože nevěděl, co mu tají nebo v čem mu lže. Prostě věděl, že něco skrývá. A David byl velmi přímočarý, upřímný muž, takže tohle chování se mu vůbec nelíbilo. Přestože Andrew žil v naprostém luxusu, když bydlel u Normana v jeho bytě s výhledem na Tichý oceán, stále nebyl spokojený. Nestačilo mu to.
a začal si svým přátelům stěžovat, že nenávidí život na pláži a že by mnohem raději žil na Mount Soledad. Mount Soledad byl nejvyšší kopec ve čtvrti La Jolla, který se tyčil nad zálivem. Na tomto kopci byly krásné domy s úžasnými výhledy na záliv. Jen několik týdnů poté, co si Andrew svým přátelům stěžoval o tom, kde bydlí, se Norman a Andrew nastěhovali do domu, který dříve obýval Lincoln Aston a který se nacházel právě na Mount Soledad. Ano, ten samý dům, ve kterém byl Lincoln zavražděn. Přestože měl Norman spoustu peněz, byl velmi bohatý, tak byl také poměrně šetrný, nebo alespoň to si Andrew myslel. Někteří Normanovi přátelé si všimli, že Andrew patrně utrácí mnohem více než těch $2500 měsíčně, což byly peníze, které dostával od Normana. Jeho přátelé se na to Normana ptali, zajímalo je, kde Andrew bere ty peníze, jestli je třeba nedostává od jiných mužů. Nicméně Norman byl zpočátku velmi slepý vůči Andrewovým chybám. Většina lidí, kteří tento pár znali, řekli, že jim přišlo, že to, co mezi nimi je skutečné, že jim na sobě skutečně záleží. Když měl Andrew narozeniny, tak mu Norman uspořádal hned 2 oslavy. Jednu z těchto oslav uspořádala pro jejich společné přátele, pro přátelé z té vyšší společnosti, a tu druhou oslavu uspořádala pro Andrewovi přátelé z Hillcrestu. Jeffa Traila Andrew pozval na tu druhou oslavu, ale stále byl velmi posedlý image a tím, jak by Norman a jeho společníci na něj mohli pohlížet na základě lidí, se kterými se stýkal. A tak dal Jeffovi předem zabalené boty značky Ferragamo a řekl mu, aby mu je na té oslavě dal jako dárek. Druhý pár bot značky Ferragamo Jeffovi dal, aby si je on sám obul. A protože měl tedy mít na nohou tak drahé boty, tak musel také mít povolání, které by tomu odpovídalo. Takže Andrew Jeffovi řekl, že kdyby se ho někdo náhodou zeptal, čím se živí, tak má odpovědět, že to je doktor. Jeff byl mezi svými přáteli pověstný svým přísným morálním kodexem a celé tohle divadlo mu bylo značně nepříjemné. V podstatě měl pro Andrewa lhát a to se mu vůbec nelíbilo. Ale nakonec usoudil, že Andrew byl pravděpodobně v rozpacích z Jeffova vojenského původu a z toho, že pochází ze střední třídy. A tak s tím nakonec souhlasil. Andrew podnikal pravidelné výlety ze San Diega do San Francisca právě, aby navštívil a trávil čas s Jeffem. A tehdy říkal Normanovi, že jeho bývalá manželka a jeho dcera žijí právě v San Francisku a že je jezdí navštěvovat. A když šel do Minneapolis navštívit Davida, tak říkal Normanovi, že tam žije jeho sestra, která pracuje jako anesteziolog. V květnu 1996, když se David a Andrew setkali v San Francisku, jeden z Andrewových starých přátel odtáhl Davida stranou a řekl mu, že by si na Andrewa měl dát pozor, že velmi často lže a málo toho, co říká, je skutečně pravda. Ale v té době už i David sám začal tak trochu tušit, že na Andrewovi něco úplně nehraje. To, jak byl stále nedostupný a měl spoustu tajností, ale přesto byl stále tak trochu ohromen jeho penězi a tím, jak je utrácel a rozhazoval, jako by neexistoval žádný zítřek. A tak zpočátku ignoroval své instinkty, pokud šlo o Andrewa. V létě 1996 vzal Norman Andrewa na cestu po Evropě. Cestovali s několika dalšími Normanovými přáteli. Andrew posílal Davidovi pohlednici z každého města, které navštívil. Psal mu, jak moc mu chybí a že se nemůže dočkat, až ho v červenci uvidí. Tehdy plánovali, že společně budou slavit 4. července, půjdou se podívat na ohňostroj, ale postupně se ty pohlednice začaly stávat více a více tajemnější a zvláštnější. Andrew psal o tom, že existují jakési temné síly, které se je dva snaží udržet od sebe. Psal o tom, že neví, kdy se vrátí do státu a že možná nezvládne dorazit do 4. července. A Davida to pochopitelně naštvalo. Protože už předtím se s Andrewem bavil o tom, že mu vadí, jak je Andrew stále nedostupný a nemá na něj tolik času. A teď Andrew v podstatě zahazoval jejich společné plány, na které se oba velmi těšili. Stejně tak, zatímco byl v Evropě, tak se Andrew pohádal i s Normanem. Kvůli tomu, že Norman odmítal Andrewovi koupit auto. Andrew chtěl z Brusu nový Mercedes SL600 kabriolet za $125 989. Ale Norman řekl ne.
Andrew stále naléhal, dokonce v jedné pohlednici Davidovi napsal, že by již brzy měl dostat svůj nový Mercedes, ale konečná odpověď od Normana byla stále ne. Andrew udělal scénu, řekl Normanovi, že pokud to auto nedostane, tak opouští Evropu a vrací se domů. Ale Norman řekl, že mu to auto prostě nekoupí. Načež Andrew udělal velké divadlo, zbalil si kufry a nechal Normanovi vzkaz na rozloučenou, ale stejně tak na tom vzkazu uvedl telefonní číslo, na kterém by ho Norman mohl zastihnout v případě, že by své rozhodnutí třeba změnil. Andrew spoléhal na to, že Norman si uvědomí, že nemá cenu ztratit Andrewa kvůli autu. Ovšem Norman se svými penězi zacházel velice chytře, což Andrewa velmi rozčilovalo. Když někam letěli, Norman je vždy nutil létat business třídou. Andrewa to údajně přivádělo k šílenství, protože moc dobře věděl, že si Norman může úplně v klidu dovolit létat první třídou. A koupit auto za $125 000 by pro něj bylo jako nic. Andrew se vrátil do San Diega, přestěhoval se do malého bytu v Hillcrestu a čekal, až mu zazvoní telefon, aby mu Norman řekl: hele, stojím před domem s tvým novým Mercedesem, můžeme si dát se dohromady, ale takový hovor nikdy nepřišel. Norman dokončil dovolenou v Evropě a když se vrátil do státu, Andrew ho znovu kontaktoval ve snaze opět nad ním v jejich vztahu získat kontrolu. A to přesto, že Andrew nikdy v tomhle vztahu neměl žádnou páku, neměl nad Normanem žádnou výhodu. Norman byl ten, který byl starší, který měl peníze, byl známý, měl společenské vazby. A Andrew neměl na tohoto muže vliv, který si myslel, že má. Ale chtěl věřit tomu, že ten vliv má a chtěl nad ním získat kontrolu. Mít nad někým kontrolu byla velká část Andrewovy osobnosti. Nesnášel, když mu někdo řekl ne a vždy chtěl mít poslední slovo. A není se čemu divit. Vždyť přesně takhle byl vychován. Jeho rodiče mu nikdy neřekli ne a vždy vše dostal, aniž by proto musel pracovat, nebo si to vůbec zasloužil. Andrew dal Normanovi seznam požadavků, které Norman musel splnit, aby jejich vztah mohl pokračovat. Andrew chtěl zvýšit měsíční kapesné. Chtěl samozřejmě stále ten Mercedes, toho se prostě nechtěl vzdát a také chtěl být zapsán do Normanovy závěti. Norman byl ochoten zvýšit Andrewovi kapesné a to bylo všechno. Ale to Andrewovi samozřejmě nestačilo. Norman Andrew ale nepotřeboval. Jsem si jistá, že existoval celý zástup hezkých mladých mužů, kteří by se rádi nastěhovali do jeho sídla a řídili auto, které by jim dal, i kdyby to nebylo auto, které oni sami chtěli. Andrew neměl na Normana vůbec žádnou páku, ale byl to příliš velký narcista na to, aby si to přiznal. A pravděpodobně skutečně věřil tomu, že Norman na jeho požadavky přistoupí. Ale Norman nebyl žádný blbec, takže samozřejmě na ty požadavky nepřistoupil. A Andrew zůstal sám. Normana to ovšem nějak netrápilo, dal Andrewovi $15 000 a vrátil se do Evropy se skupinou přátel, které ve skutečnosti potkal díky Andrewovi. Prostě žil dál svůj život úplně v pohodě i bez Andrewa. Teď, když byl Norman ze scény, tak se Andrew samozřejmě snažil opět kontaktovat Davida, muže, který vždy čekal na postranní čáře. Problém byl ale v tom, že David už prostě nečekal. Už ho unavilo čekat. Nebavilo ho snažit se Andrewa stále někde zastihnout, stále ho někde nahánět. David chtěl s Andrewem mluvit a trávit s ním čas kdykoliv chtěl a ne pouze tehdy, když se to Andrewovi hodilo. Takže jak Norman, tak David se na Andrewa prostě vyprdli. Už je nebavilo to jeho divadlo. A tak Andrew obrátil svou pozornost zpět na Jeffa Traila. Řekl, že ho přijede na pár dní navštívit do San Francisca, ale nakonec se to protáhlo na pár týdnů. Andrew si dokonce ostříhal vlasy ve stejném stylu jako Jeff, tedy v takovém tom vojenském stylu velmi nakrátko, a začal také trávit čas s Jeffovým přítelem. Jednoho dne ho vzal na oběd, opil ho a pak ho odvedl zpět do auta, kde s ním jenom tak seděl a ukazoval mu obrázky Davida a brečel nad tím, že ho David opustil. Večer, když se nakonec vrátili k Jeffovi domů, tak Jeff samozřejmě z toho vůbec nebyl nadšený. Jeho přítel byl celý den s Andrewem a vrátil se domů opilý. A v tu chvíli Jeff řekl, že s Andrewem skončil. Prostě se už necítil dobře, když s ním trávil čas, nebylo mu to příjemné. A když mu pak jeho přítel, Daniel O'Toole, vyprávěl všechny ty příběhy, které mu Andrew
pověděl, tak Jeff se dostal do poměrně nepříjemné situace. Daniel byl jeho přítel a všechny ty příběhy, které mu Andrew vyprávěl, byly samozřejmě lži. Co měl tedy dělat? Postavit se na stranu svého kamaráda Andrewa a lhát svému příteli? Nakonec Danielovi řekl, že nic z toho, co Andrew řekl, není pravda. Pokaždé, když byli venku s větší skupinou lidí, tak Andrew samozřejmě všem lhal a často také přiváděl Jeffa do těchto příběhů. Řekl třeba, že se s Jeffem zná už od školky, což samozřejmě nebyla pravda. Znali se jen pár let. Andrew lidem říkal, pokud byste o mě chtěli cokoliv vědět, zeptejte se Jeffa. Takže v podstatě závisel na Jeffovi, aby on potvrdil všechny tyhle podivné příběhy. A Jeff byl velmi upřímný muž, byl to voják a řídil se velmi přísným etickým kodexem. A bylo mu velmi nepříjemné, že se ho Andrew stále snažil přimět, aby pro něj lhal. Andrewův život, při kterém každý den nosil jinou masku, hrál jiné divadlo, ho prakticky dostal do pozice, kdy nebyl schopný se účastnit jakéhokoliv reálného vztahu. A ani on sám nevěděl, kým doopravdy je. Dlouhá léta předstíral, že je tolik různých lidí a když se jiní pokoušeli se k němu dostat blíž, přiblížit se mu, nikdy netrvalo dlouho a všichni si uvědomili, že se k němu nikdy nedokáží přiblížit. Nikdy se k němu nedostanou tak blízko, aby poznali skutečného Andrewa. Je možné, že Andrew začal cítit, že se Jeff od něj odtahuje. Konec konců o Andrewovi se říkalo, že je velmi dobrý v čtení řeči těla a neverbálního vyjadřování. Možná, že cítil, že Jeff začíná být frustrovaný a naštvaný a poté, co ztratil svůj zdroj příjmu v Normanovi a poté i muže, o kterém věřil, že je láska jeho života, dívat se teď na muže, kterého považoval za svého nejlepšího přítele a vidět, že se začíná od něj odtahovat. Z toho Andrew asi nebyl příliš nadšený. Odjel domů do La Jolla na víkend na svátek práce a když ho tehdy jeho staří přátelé ze školy viděli, okamžitě si všimli obrovského rozdílu. Nebyl to ten hlasitý, okázalý Andrew, kterého si pamatovali. Žádné hlasité pozdravy, žádná velká obětí. Také přibral na váze. Rychlý metabolismus jeho dospívajících let měl za sebou, ke cvičení měl patrnou nechuť a jeho drogové návyky v kombinaci s jeho tendencemi jíst bohatá sytá jídla se na něm na první pohled podepsaly. Jedna jeho stará kamarádka, žena jménem Stacy, řekla, že Andrew se nebál otevřeně vyjádřit to, jak sám sebou opovrhuje. Říkal, jen se na mě podívej, jak jsem hroznej, vypadám odporně. Na konci října se Jeff přestěhoval do Minneapolis, aby pracoval pro propanovou společnost, která najímala bývalé vojáky. A to Andrewovi poskytlo perfektní příležitost pokusit se znovu se stát součástí života Davida Metzna. Jeff se stěhoval do stejného města, ve kterém David žil. Andrew mohl Jeffa navštívit pod záminkou, že chce pomoct svému příteli usadit se v novém městě. Taky mohl kontaktovat Davida, poprosit ho, aby Jeffovi pomohl, ukázal mu město, představil mu pár lidí. V té době už ale David pokračoval dál ve svém životě bez Andrewa. A dokonce byl ve vztahu s mužem jménem Robbie Davis z Washingtonu D.C. Davidova sestra mu radila, aby prostě nezvedal Andrewovi telefonáty, aby na něj nějak nereagoval, že to Andrew nakonec vzdá a odejde. A David skutečně nechtěl s Andrewem už trávit čas. Údajně vždy protočil oči, když jeho jméno zaznělo v jakékoliv konverzaci. Ale na druhou stranu byl David také člověk, který se staral o všechny kolem. Člověk, který chtěl pomáhat lidem a který s ostatními lidmi velmi soucítil. A soucítil i s Andrewem, stejně jako Jeff. Ale ani Jeff, ani David nedokázali pozbírat dostatečné množství odvahy a říct Andrewovi do očí, že už s ním nechtějí trávit čas. Konec konců v minulých letech k ním byl Andrew velmi štědrý a laskavý a tak asi měli pocit, že by k němu měli být loajální jako k příteli. Ale v tuhle chvíli už byl Andrew ve velké finanční tísni. Na kreditních kartách měl dluh ve výši $40,000 a musel prodat své Infinity, které mu dal Norman, jen aby zaplatil nájem a udržel si svůj status. Ale všem, kteří ho znali, bylo jasné, že se něco děje, že ani psychicky na tom není moc dobře. Pořád vypadal unaveně, tak jako sešle a začal se i divně chovat. Například pozval spoustu lidí na večeři
Ale pak se uprostřed večeře zvedl a odešel, šel si koupit nějaké časopisy a když se pak vrátil, tak seděl u stolu, četl ty časopisy, zatímco si všichni ostatní povídali. 1 minutu byl společenský, další minutu byl odtažitý, náladový. V polovině listopadu navštívil Minneapolis, aby se tam zúčastnil akce, která se konala v Davidově domě. Na tom večírku všechny přítomné docela šokoval, protože tam zahrál pořádné divadlo. Na jeden talíř vyskládal jídlo, které na té párty bylo servírováno a tím jídlem nakrmil Davidova psa Prince. Přestože všichni věděli, že tohle jídlo jíst nesmí. A když ten pes pak začal zvracet a všichni se snažili tu situaci nějak zachránit, tak Andrew přišel ke stolu, kde bylo jídlo a svíčky, vzal talíř plný ubrousku a prostě ho zapálil. Pak ho upustil na stůl a odešel. A nikdo úplně nechápal, co to do něj bylo, jestli se třeba jako náhodou nezbláznil. Ale poslední kapkou bylo to, když Andrew začal flirtovat s Davidem a hodně se k němu na tom večírku měl. A to přesto, že na tom večírku byl i Davidův přítel Robbie Davis. A ten už toho měl dost. Nastrčil Andrewa na zeď a řekl, že prostě chápe, že Andrew je Andrew a že se už asi nikdy nezmění. Ale pokud bude u nich v Minneapolis, tak prostě bude respektovat Davida a bude respektovat jejich vztah. A když ne, tak mu prostě rozbije úsměv. Andrew na to reagoval, že jako jasně, v pohodě, já to chápu. Vždyť žádný problém, že jo? Jako by se vlastně nic nestalo. V tuhle chvíli člověk ani nemusel být tak bystrý jako Andrew v čtení neverbální řeči těla, aby prostě věděl, že v tuhle chvíli už ho měli všichni dost. Ale on v tu chvíli už byl v bodě, kdy mu to vlastně bylo úplně jedno. Jeff a David doufali, že když tolik lidí vyjádřilo svůj nepříliš pozitivní postoj k Andrewovi, že tu Andrewovi prostě dojde a že odejde, ale to se nestalo. Nevěděl, kam by šel. Jeff a David byli jeho nejlepší přátelé na světě a zřejmě usoudil, že jako OK, tak možná teď procházím nějakým horším obdobím, oni jsou na mě trošku naštvaný, ale nakonec se udobříme a všechno zase bude v pohodě. Když jednou David a Robbie odjeli na víkend lyžovat do Vailu, tak Andrew zůstal v Davidově domě a hlídal Prince, zatímco byli pryč. A přestože Andrew létal zpátky do Kalifornie, tak to nikdy netrvalo dlouho a byl zpátky v Minneapolis na návštěvě u Jeffa a Davida. Jeho přátelé v Kalifornii si začali všímat, že to nebylo jen jeho tělo, které chátrá a zhoršuje se. Andrew se tak nějak kompletně přestal zajímat o to, jak vypadá a byl velmi nedbalý. Vyměnil své na míru ušité obleky za džíny a tričko. Jeho kdysi výrazné oči byly zapadlé, pod nimi byly tmavé kruhy, užíval stále více drog. Občas se tak z legrace pošťuchoval s kamarády, ale oni ho po chvíli museli zastavit, protože byl docela agresivní a ubližoval jim. Také se objevily zprávy, že se Andrew začal zajímat o tvrdou pornografii, S&M a bondáž. Užíval tolik extáze, pervitinu a kokainu, že si musel píchat morfin nebo demerol, aby byl vůbec schopný usnout. Jeho přátelé o něj měli obavy, ale ani to je nezastavilo, aby ho dál využívali, jako to vždycky dělali. V únoru 1997 se David a Robbie rozešli a David se prakticky okamžitě začal vídat s jiným mužem, nějakým televizním producentem. A v té době začal Andrew vyprávět přátelům, že udělá cokoliv, aby získal Davida zpět. Údajně mu měl i koupit prsten a požádat ho o ruku, ale David ho odmítl. V březnu 1997 jeli Andrew, David a dva Davidovi přátelé Karen a Evan na výlet do Los Angeles. Karen a Evan se brali a jelikož Karenin otec právě zemřel, tak požádala Davida, aby ji dovedl k oltáři a Andrew velkoryse nabídl, že zaplatí jejich svatební hostinu. Také dal Karen dárem koženou bundu za $900. Karen a Evan velmi rádi přijali Andrewovu laskavost, což byl v podstatě jen způsob, jak zapůsobit na Davida. Podívej, jak se hezky starám o tvé přátele. Podívej, co všechno jim dávám. Nechceš být se mnou? Andrew Davidovi zaplatil let první třídou a zaplatil jim 2 pobyt ve velmi drahém hotelu Chateau Marmont v Los Angeles. Andrew si sebou vzal celý kufr erotických pomůcek, které očekával, že s Davidem použijí společně. Strávili spolu víkend, Andrew otratil
$1400 za drahé večeře v Santa Monice, drahé sushi k obědu, dokonce koupil Davidovi oblek od Armaniho za $1200. V sobotu večer je Karen vzala na večeři k matce Lizzie Kudrow, ano, té Lizzie Kudrow, která hrála Phoebe v Přátelích. Ona a Karen byly kamarádky ze školy, takže když byli ve městě, matka Lizzie je pozvala k sobě na večeři. Andrew se celý večer snažil zapůsobit na Lisu, dokonce jí tvrdil, že je producentem filmu Titanic. Andrew se snažil Davida získat pomocí jediné věci, o které si myslel, že mu zbyla. A to byly peníze. Ovšem, už ani ty neměl. Ten víkend vše platil kreditní kartou, se kterou už byl dávno velmi zadlužený. A když v sobotu večer přišli s Davidem zpět do hotelového pokoje, Andrew prostě otevřel ten svůj kufr s těmi erotickými pomůckami a ukázal je Davidovi. Ale ten mu dal velmi jasně najevo, že nemá zájem o sexuální vztah nebo jakýkoliv jiný vztah. Neviděl v Andrewovi nic víc než jen kamaráda. A to Andrewa nesmírně rozzuřilo. Ten víkend utratil $1000 za Davida a jeho přátele a nevysloužil si víc než jen friendzonu? No tak to byl vrchol. Určitě je něco málo pravdy na tom, že David Andrewa využíval pro jeho peníze, stejně tak jako ostatní jeho přátelé. Ale David hledal opravdový vztah s někým, kdo by k němu byl upřímný. A Andrewovi už dal jasně najevo, že Andrew někým takovým prostě není. Andrew, který měl stále nějaké tajnosti a nikdy nedokázal být upřímný. Davidovi sice slíbil, že se změní, ale ve skutečnosti se nezměnil ani trochu, že jo? Andrew chtěl divoký, násilný sex, jaký vídal v pornografii, kterou sledoval. A David chtěl lásku, vztah, oddanost. Chtěli dvě naprosto odlišné věci. Ale víte co? Andrew si sice myslel, jak Davida hrozně miluje, ale Andrew ve skutečnosti nevěděl, jak někoho milovat. Nevěděl, jaké to je být milován. Neuměl dát nikomu lásku, protože nic takového nikdy nezažil. Nikdy neměl příležitost být někým skutečně a nezištně bezpodmínečně milován. V životě člověka jsou rodiče, ti první, kdo ho skutečně, nezištně a bezpodmínečně milují. A tím člověku dají jakýsi model toho, jak láska vypadá. A když tohle člověk nezažije, tak neví, jak láska vypadá, neumí ji přijímat a už vůbec ji neumí dávat. A to byl i Andrewův případ. Po tom neúspěšném víkendu se Andrew na pár týdnů vrátil do San Diega, projížděl městem v pronajatém červeném Mustangu, navštívil svou sestru Ginu, která tam žila, zašli spolu na drink, také vzali jí dceru svou neteř do kina a to bylo naposledy, kdy Andrewa viděl někdo z jeho rodiny. Jakmile Norman vzal Andrewa k sobě, Andrew odešel od své matky, opustil ji a nikdy víc na ní nepomyslel. Nikdy se nevrátil, aby se ujistil, že je v pořádku. Nikdy jí neposlal žádné peníze, i když věděl, že na tom finančně nebyla vůbec dobře. V San Diegu Andrew všem řekl, že se bude natrvalo stěhovat do San Francisca, ale nejprve musí ještě odjet do Minnesoty, protože tam má nějaké nedořešené záležitosti s Jeffem Trailem. Začal rozdávat své drahé věci, své boty, své kašmírové svetry. Všichni si tyto věci moc rádi brali, ale neuvědomili si, že Andrew se tímto loučí. Uspořádal večeři na rozloučenou v jedné ze svých oblíbených restaurací, ale svým hostům dal jasně najevo, že pro jednou nebude schopen uhradit účet. Byl bez peněz. Večeře se zúčastnili všichni jeho staří přátelé a připíjeli mu šampaňský. Jeho oblíbený číšník mu na talíř naservíroval jeho oblíbený dezert, čokoládový dort a na talíř mu malinovou polevou napsal s Bohem. Celá ta večeře byla poměrně ponurá záležitost. Všichni seděli kolem stolu a vzpomínali, jak potkali Andrewa a přitom si uvědomili, že se všichni navzájem znali právě díky Andrewovi. Andrew, neustále vytvářející sítě přátel, charismatický, okouzlující muž, který dokázal vytáhnout extroverta z každého introverta. Všichni se shodli na tom, že v době jejich života, kdy se cítili ztraceni, jim Andrew dal směr a díky němu se necítili tak osamělí. Mnozí v té komunitě viděli Andrewa jako stálici, navždy součástí komunity a mysleli si, že se zase vrátí. Andrew se na ně podíval a řekl, vůbec mě neznáte, už se nevrátím. Za své poslední peníze si koupil jednosměrnou letenku do Minneapolis a Kalifornii nechal navždy za sebou. Když Andrew dorazil do Minneapolis, tak ani Jeff, ani David nebyli nadšení z toho, že ho vidí.
Všichni Davidovi přátelé byli poměrně zmatení, proč David vůbec Andrewovi dovolil, aby se vrátil a aby ho přijel navštívit. A David pouze opakoval, že Andrew prostě prochází těžkým obdobím a snaží se změnit a technicky je to stále jeho kamarád. Stále věřil, že někde hluboce uvnitř je Andrew dobrý chlap. Prostě mu chtěl pomoct. Jeff se tehdy svěřil své sestře, že je poměrně nervózní z toho, že Andrew za nimi přijel, protože věděl, že návštěva od Andrewa se vždy proměnila v něco víc. A Jeff tak nějak instinktivně tušil, že Andrew od něho chce víc, než on byl schopen a ochoten mu dát. Andrew se vždy snažil navázat s Jeffem nějaký vztah, který by byl víc než přátelství. Ale nakonec to vypadalo, že se přeci jen smířil s tím, že budou jen přátelé, protože byl rád, že má takového kamaráda jako Jeffa. Ale ani to mu nezabránilo, aby neustále usiloval o víc a pravděpodobně doufal, že když bude pořád na blízku a motat se kolem Jeffa, tak Jeffovi nakonec dojde, že chce také něco víc. A ten jejich vztah se tak nějak přirozeně vyvine v nějakou romanci. Jeffova sestra mu poradila, aby byl k Andrewovi upřímný, aby mu prostě řekl, jak to je. Řekl mu, že se ve skutečnosti s někým vídá a nechal Andrewa, ať se sám rozhodne, jestli chce přijet a dá se vnucovat do Jeffova života. Takže Jeff se nakonec rozhodl svou sestru poslechnout a měl s Andrewem tenhle těžký rozhovor, který dlouho odkládal. Řekl Andrewovi, že je s někým ve vztahu a že to je vážné a že s Andrewem nebudou nikdy víc než jen přátelé. A zřejmě kvůli této konverzaci se Jeff a Andrew hodně pohádali a Jeff všem začal říkat, že už s Andrewem nikdy mluvit nebude a dokonce si naplánoval, že ten víkend, co Andrew měl naplánovanou návštěvu v Minneapolis, bude pryč z města. 25. dubna vzal Jeff svého přítele Johna na malý výlet na venkov, aby oslavili Johnovi 22. narozeniny. Ale Andrewovi řekl, že v noci ze soboty na neděli, kdy budou pryč, může Andrew zůstat u něj v bytě. Zdálo se, že David věděl, o čem Andrew chtěl mluvit s Jeffem, zatímco bude v Minneapolis, protože některým svým přátelům řekl, že Jeff a Andrew mají nějaké nedořešené záležitosti, které potřebují vyřídit, ale když se ho přátelé zeptali, o co konkrétně jde, tak jen řekl, že se o tom nechce bavit, že to nechce řešit. Andrew do Minneapolis přijel v pátek 25. dubna s jednou černou taškou, ve které měl pouta, pornografii a 5 200 ml lahviček testosteronu. Obecně se má za to, že Andrew testosteron neužíval, takže se spekulovalo, že buď ho sebou vzal, aby ho prodal a vydělal tak nějaké peníze, a nebo ho chtěl dát Davidovi jako dárek. David se velmi staral o svůj vzhled, hodně cvičil, ale jeho přátelé a rodina řekli, že by se nikdy nedotkli jakékoliv nelegální látky a byl velmi proti drogám zvyšujícím výkon, dopingu a všem drogám obecně. V pátek večer Andrew a David zašli do restaurace s několika Davidovými kamarádkami. Ta restaurace byla hned naproti přes ulici od Harmony Lofts, což byl dům, ve kterém měl David byt. Davidovým kamarádkám se vůbec nelíbilo, jak se Andrew chová. Jedna z nich Davida trochu škádlila kvůli jeho oblečení a Andrew se na ní podíval a řekl: Páni, ty jsi vážně kráva, viď? Jeho kamarádky řekly, že ten večer David nebyl sám sebou, nebyl ten šťastný kluk, kterého znali, vypadal, že mu Andrewova společnost není vůbec příjemná a byl takový napjatý. Andrew stále naléhal na Davida, aby svým kamarádkám ukázal dárek, který mu Andrew koupil. Byly to zlaté hodinky značky Cartier. Davidovým kamarádkám se Andrew prostě vůbec nezdál. Nelíbil se jim, zdál se jim velmi majetnický a ne zrovna přátelský. Po večeři šli David a Andrew do místního tanečního klubu Gay 90s, aby si trochu zatancovali, ale podle všeho Andrew odešel ještě před Davidem. Druhý den ráno, tedy v sobotu, se David probudil velmi brzy, aby si zacvičil, tak jak to obvykle dělal, a pak telefonoval několika svým přátelům, se kterými se plánoval ten večer sejít na večeři. Jeden z těchto přátel slyšel v pozadí Andrewa, jak se Davida ptá, s kým mluví, a David mu velmi stručně odpověděl, než se opět vrátil do té konverzace po telefonu a dál už si Andrewa vůbec nevšímal. V noci ze soboty na neděli jeden z Davidových sousedů údajně slyšel nějaký hlasitý křik a bouchání z Davidova bytu, které začalo někdy kolem 3 hodiny ráno a pokračovalo až do 7. Ten soused řekl, že si nebyl jistý, co to bylo za zvuky, ale předpokládal, že se tam někdo v úvozovkách dobře baví. Víme, co to znamená, že jo? Později toho nedělního rána David zrušil oběd, který měl naplánovaný se svým kamarádem. David a Andrew byli viděni, jak vcházejí do místního knihkupectví kolem 12:30 odpoledne.
Když se Jeff a jeho přítel John vrátili do města ze svého výletu, Jeff vysadil Johna u něj v práci a pak mu řekl, že se sejde s Andrewem, že musí vyřídit pár věcí, že se mu do toho moc nechce, ale že to nebude trvat dlouho, maximálně 45 minut. John byl sice zvědavý, o co jde a chtěl se na to zeptat, ale nakonec to neudělal, protože nechtěl, aby to vypadalo, že se chce šťourat v Jeffových soukromých věcech. Poté šel Jeff na softballový zápas svého kamaráda Jerryho Davise a všichni, kteří tam byli a kteří znali Jeffa, řekli, že vypadal úplně normálně, byl šťastný, přátelský, v dobré náladě. Po tom zápase šel Jeff k sobě domů, aby tam upekl dort Johnovi k narozeninám, protože později toho večera k nim měli přijít nějací jejich přátelé na návštěvu. V 17:30 viděl nějaký rezident Harmony Lofts Andrewa, jak vystupuje z výtahu na Davidově patře. V 18:00 šel John do Jeffova bytu, kde si na chvíli zdřímnul. V 8 večer Andrew zavolal Jeffovi domů a nechal mu vzkaz na záznamníku, že mu má Jeff zavolat, až bude moct, a nechal mu číslo do Davidova bytu. Jeff Andrewovi zavolal zpátky, ale ve skutečnosti se s ním vůbec nechtěl sejít. Řekl, že raději půjde s Johnem do kina, když měl John ty narozeniny, což ale John odmítl, protože to byly jeho narozeniny a on chtěl raději jít tančit a bavit se. Takže Jeff neochotně souhlasil s tím, že se s Andrewem setká v kavárně někdy kolem 9. hodiny a řekl Johnovi, že se s ním poté setká kolem 10. nebo půl 11. v Gay 90s. Jeff ale ten večer už do klubu nedorazil, aby se tam setkal se svým přítelem. Stejně tak se Andrew s Jeffem nikdy nesetkal v té kavárně, což naznačuje telefonát z té kavárny do bytu Davida kolem 21:08. Spekuluje se o tom, že to byl Jeff, který volal Andrewovi a Andrew mu řekl, aby přišel k Davidovi domů. Ve 21:45 byl z interkomu v přízemí uskutečněn hovor do Davidova bytu, nicméně systém v tomto domě fungoval, respektive nefungoval tak, že byste někoho mohli ze svého bytu odzvonit a pustit ho do domu. Takže pokud byl někdo dole u vchodu a chtěl se dostat dovnitř do domu, tak jste prostě museli sjet výtahem dolů a otevřít mu dveře. Takže buď David nebo Andrew museli jít dolů, aby Jeffa pustili dovnitř. A nebo se také spekuluje o tom, že David mohl být právě na cestě ven, aby vyvenčil prince, což často dělával každý večer před zprávami v 10 hodin. Neví se přesně, jak se Jeff Trail dostal do domu, ale víme, co se stalo potom. David v té době renovoval svůj byt a na jídelním stole měl položené kladivo. Tímto kladivem byl Jeff ubit k smrti, jakmile vstoupil do bytu. Na stěně nalevo od dveří byla promáčklina, která naznačovala, že první rána minula svůj cíl, a cákanec krve na stěně chodby před dveřmi Davidova bytu naznačoval, že první rána, která zasahla cíl, byla provedena ještě předtím, než Jeff za sebou vůbec zavřel dveře po příchodu do bytu. V době, kdy Jeff dorazil do Davidova bytu, jeden ze sousedů slyšel, jak někdo zakřičel "Vypadni odsud", pak následovalo nějaké bouchání, které trvalo asi 45 vteřin, po němž následovaly kroky běžící chodbou, pak byla slyšet tekoucí voda a pak nastalo ticho. První rána kladivem dopadla na Jeffovu lebku. Na jeho pažích byly nalezeny rány, které naznačovaly, že se Jeff snažil bránit. Dohromady bylo učiněno celkem 27 ran, a to jak ostrou, tak tupou stranou kladiva. Do Jeffova obličeje, hlavy a horní části trupu. Hodníky, které měl na sobě, se zastavily ve 21:55. Mozková hmota byla nalezena zakliněná ve dveřích. Byl to brutální, nelítostný útok, jasně poháněný nespoutaným vztekem. Spekuluje se o tom, že Jeff, který měl v té době své vlastní finanční problémy, si půjčil několik $1000 od Andrewa a Andrew si přišel pro splátku. Ale když s ním Jeff nechtěl ani mluvit, ani se s ním vidět a choval se, jako by tam Andrewa vůbec nechtěl, tak to Andrewa prostě rozčílilo. Dal tomu muži tolik za ta léta jejich přátelství, utrácel za něj spoustu peněz, půjčoval mu peníze, kdykoliv je potřeboval, a on se teď choval, jako by ho Andrew jen otravoval. Andrew, který už tak nebyl schopen normálním způsobem zvládnout jakékoliv odmítnutí a který se už nějakou dobu vystavoval násilné pornografii a užíval ve velké míře drogy, které negativně působily na jeho mozek, pravděpodobně už nepotřeboval moc postrčit k tomu, aby prostě zvedl to kladivo a ukončil život muže,
kterého tolik let nazýval svým nejlepším přítelem. Všechen jeho potlačovaný vztek a zuřivost a to, jak ho všichni využívali, všechny ty pocity nedostatečnosti a sebenenávisti z něj prostě museli ven a on nad sebou ztratil kontrolu. Jeffovo tělo spadlo na orientální koberec, který byl ve vstupní hale Davidova bytu. Následně bylo tělo do tohoto koberce srolováno, otaženo zhruba 10 stop a opřeno o pohovku, která byla v obývacím pokoji. Jeffovy nohy, které vyčnívaly z toho koberce, byly zakryty úhledně složenou krémovou dekou. Jeffovy hodinky a jeho prsten námořnictva mu byly sundány a umístěny do stahovacího plastového sáčku spolu se zakrváceným tričkem Banana Republic a nějakými hadry a ručníky, které byly použity k čištění krve. Tento sáček byl umístěn pod jídelní stůl. Takže, kde byl David Madsen v době tohoto incidentu? Byl v bytě a stal se svědkem celé této hrozné scény? Nebo přišel až když bylo po všem? Protože se to celé seběhlo tak rychle. Možná byl v koupelně, možná byl venku a venčil svého psa. Kde se David v té době nacházel, není známo. Ale víme, že na místě bylo hodně krve, kterou se někdo pokoušel uklidit a na dřevěné podlaze v jídelně byly 2 druhy krvavých stop. Jedny byly s botami a druhé bez bot. Takže je pravděpodobné, že v jednu chvíli byl David přítomný. A tehdy se zřejmě stal Andrewovým zajatcem a možná byl dokonce nucen mu pomoct schovat Jeffovo tělo a uklidit ten nepořádek. Proč toho David byl součástí? Proč se nepokusil utéct? Je možné, že celou vraždu viděl a viděl vztek, který v sobě Andrew má. A jednoduše se bál, že by tenhle vztek mohl být nasměrován na něj. Možná se Andrewovi nějakým způsobem povedlo Davida přesvědčit, že by byl za tento čin obviněn on, nebo by byl obviněn ze spoluúčasti, když u toho byl přítomen a byl to jeho byt. Když se Jeff tu noc nesetkal s Johnem v tanečním klubu, John šel někdy kolem 1:30 ráno do Jeffova bytu. Když zjistil, že tam není, čekal do 8 do rána a když se ani do té doby neukázal, obvolal John nemocnice a zavolal k Jeffovi do práce. Ale po Jeffovi nikde ani památky. A tak John zavolal na policii. Policie jakékoliv jeho obavy odmítla a řekla, že Jeff je dospělý, že je to velký kluk a může si dělat, co chce. Také Johnovi řekli, že pokud se na ně neobrátí Jeffovi rodiče s tím, že mají o Jeffa obavy a neví, kde se nachází, tak John musí počkat nejméně 72 hodin a až pak bude moci Jeffa nahlásit jako pohřešovaného. John věděl, že Jeffovi rodiče neví o tom, že Jeff je gay. A tak nevěděl, jak by jim mohl zavolat a tuhle situaci jim vysvětlit, aniž by musel přiznat, že je Jeffovým přítelem nebo že s ním žije v jednom bytě. A tak prostě jen dál čekal. Také si na záznamníku přehrál zprávu, kterou tam Jeffovi zanechal Andrew a 2krát volal do Davidova bytu, ale nedočkal se žádné odpovědi. V pondělí ráno se David nedostavil na velmi důležitou pracovní schůzku, což se mu vůbec nepodobalo. A jeho kolegové začali mít o něj obavy. Jejich obavy se ještě zvětšily, když David nedorazil do práce ani v úterý. Takže se rozhodli, že zajdou k Davidovi domů, aby se přesvědčili, že je v pořádku. Vyjeli do patra, zaklepali na dveře bytu a to, co slyšeli uvnitř, jim přišlo velmi zvláštní. Slyšeli Davidova psa Prince, jak chodí v chodbě a škrábe na dveře. A také se jim zdálo, že slyší někoho šeptat. A tak se rozhodli zavolat policii, která dorazila do Harmony Lofts kolem 2:30 odpoledne. Ale do Davidova bytu nevstoupili, protože měli obavy, že kdyby vyrazili dveře a David byl ve skutečnosti uvnitř a byli by v pořádku, tak by policie musela ohradit škodu za ty dveře. A to samozřejmě nechtěli riskovat. A tak řekli Davidovým kolegům, že pokud jim podepíšou papír, kde přeberou veškerou odpovědnost za všechny způsobené škody, tak až pak teprve policie půjde a vyrazí dveře Davidova bytu. Ale stejně tak Davidovým kolegům řekli, že pokud by Prince dělal nějaké problémy, tak by ho museli zastřelit. A Davidovi kolegové věděli, jak je pro Davida jeho pes důležitý a logicky nechtěli, aby se mu něco stalo. Takže z toho nic nebylo, že jo? Davidovi přátelé pak zašli do kanceláře správce budovy a nechali jí tam vzkaz, že Davida už několik dní neviděli a že o něj mají obavy, jestli by nemohla použít svůj univerzální klíč a zkontrolovat Davidův byt. Taky se zeptali několika sousedů, zda Davida neviděli a někteří řekli, že ano. V pondělí ráno jela Davidova sousedka Caitlin Petersonová výtahem dolů do přízemí. A když dolů dojela, dveře výtahu se otevřely, tak spatřila Davida a Andrewa, jak tam stáli a čekali na výtah. Caitlin a David k sobě vždy byli milí a taky tentokrát ho Caitlin pozdravila a chtěla se s ním chvíli povídat.
ale David si s ním tehdy očividně vůbec povídat nechtěl a Andrew vedle něj stál a neřekl ani slovo. V úterý je viděl rezident z prvního patra, jak společně venčí prince podél řeky. David byl rozcuchaný, neupravený a údajně vypadal, jako by právě brečel. V úterý, někdy kolem 4. odpolední, si správkyně budovy přečetla vzkaz od Davidových přátel, vzala svůj univerzální klíč a vydala se do Davidova bytu. Jakmile vešla dovnitř, okamžitě uviděla tělo Jeffa Traila zabalené v koberci, opřené o pohovku v obývacím pokoji. Její první myšlenka bylo to, že David Madsen byl zavražděn, a tak opustila byt, vzala sebou prince a zavolala policii, která na místo dorazila do 15 minut. V lednici našli 2 talíře z části snědeného jídla, v Davidově ložnici na nočním stolku našli 2 sklenice vody, pouta na ruce, pouta na nohy, láhev lubrikantu a 2 role maskovací pásky. Na nočním stolku a na podlaze také byly použité a odhozené kusy maskovací pásky smotané do klubíčka. Andrewova černá taška byla také nalezena s několika novými doplňky, prázdným pouzdrem na zbraň, prázdným zásobníkem a krabičkou nábojů, z nich 10 chybělo. A teď jo. Takhle. Upřímně si myslím, že z velké části policie tohle vyšetřování naprosto spackala. Když našli všechny tyhle věci v Davidově ložnici, automaticky předpokládali, že se jednalo o gay sex, který se nějak pokazil, zvrtnul a skončil vraždou. Koberec s Jeffovým tělem byl dokonce rozbalen až v 19:20, kdy si ho přišel vyzvednout někdo z bárnice. A celou tu dobu policie předpokládala, že v tom koberci je Davidovo tělo. Špatně interpretovali celou tu scénu a trvalo poměrně dlouho, než si vůbec uvědomili, že je do celého incidentu zapojena nějaká třetí strana. Tak se tak jako mrcasili v Davidově bytě a samozřejmě se ani nesnažili Davida hledat, protože prostě předpokládali, že je v tom koberci. A celou tu dobu se jim Andrew a David vzdalovali po dálnici 35 v Davidově červeném džípu. Někteří z Davidových přátel řekli vyšetřovatelům, že ten víkend byl David s Andrewem, ale nemohli si vzpomenout na jeho příjmení, byli schopni ho pouze fyzicky popsat. To vedlo k policii k domněnce, zda možná není Andrew ten, kdo je srolovaný v tom koberci, protože David měl přeci blond vlasy, což bylo patrné ze všech fotek v jeho bytě. Já vůbec nechápu, proč trvalo tak dlouho, než jim došlo, že v tom koberci prostě není David. Protože bylo jasně vidět, že kdokoliv, kdo v tom koberci skutečně je prostě tmavovlasý. Pane bože. Jakmile bylo tělo převezeno do márnice, bylo jednoznačně identifikováno, protože Jeff měl v kapse peněženku se svými doklady a také měl na kotníku tetování. Protože bylo tělo nalezeno v Davidově bytě a David byl pryč, policie došla k závěru, že Jeffa zabil David a pak uprchl z místa činu. A pak se policie začala bát, že možná vstoupili do Davidova bytu nelegálně, protože je pravděpodobně stále naživu. A tak byt opustili a nevrátili se do něj až do 9:20 příštího rána, kdy získali soudní příkaz. Pak opět pokračovali ve svém chabém vyšetřování. Zatímco se tohle všechno děje, po Jeffovi už pátrá nejen jeho přítel, ale také jeho přátelé a rodina. Jeho sestra byla v porodnici, rodila a Jeffovi rodiče považovali za zvláštní, že Jeff není nikde k zastižení. Věděl, že jeho sestra bude rodit každým dnem a byl kvůli tomu vždy na příjmu. Jakmile se jeden z Jeffových přátel spojil s Jeffovými rodiči a ti potvrdili, že o něm také několik dní neslyšeli ani ho neviděli, policie konečně vyplnila hlášení o pohřešovaných osobách. Ovšem s nesprávnou SPZ-kou. V hlášení uvedli Andrewovo jméno, Davidovo jméno a Davidovo telefonní číslo, protože poslední zpráva na Jeffově záznamníku byla od Andrewa, který uvedl své jméno a číslo k Davidově domů. Ve středu 30. dubna policie zavolala Jeffovým rodičům a v podstatě ho vyautoval. Řekli, víte, že je homosexuál, že jo? Ovšem jeho rodiče to v té době ještě nevěděli. Teď. V tomhle případu jsou 2 důležití policisté. Jedním z nich je seržant Robert Tyčič a druhý je seržant Steve Wagner. Tyčič si už od samého začátku myslel, že za vraždu je zodpovědný David, nebo se na ní alespoň nějakým způsobem podílel a nebyl ochoten zkoumat žádné jiné možnosti. Ale Wagner, který se Davida tak trochu proklepnul a mluvil s jeho přáteli, měl za to, že David, který mu byl popsán, by to nemohl udělat. Věřil tomu,
že Davida najdou také mrtvého jako další oběť Andrewa Cunnanana. Místní policie v Jeffově rodném městě v Illinois informovala jeho rodiče, že byl Jeff nalezen mrtvý. Jeffovi rodiče, kteří se svým synem měli velmi blízký vztah, během několika následujících dní zjistili, že jejich syn před nimi skrýval velkou část toho, kým skutečně byl. A teď, když už byl navždy pryč, tak mu nikdy nebudou moci říct, že na ničem z toho nezáleželo. Bylo jim to jedno. Bezpodmínečně ho milovali. Jeffův přítel John Hackett ten den také volal svým rodičům, kteří pro něj na ten večer chystali narozeninovou oslavu u sebe doma. Zavolal jim, mluvil se svojí matkou, byl naprosto zničený z toho, co se stalo, a své matce tehdy řekl, že je gay, a řekl jí, že muž, se kterým se vídal, byl zavražděn. Ona mu odpověděla, přijď domů, ať se o tebe můžeme postarat. Právě teď musíš být s námi. Policie mezi Davidovými kontakty našla jméno Andrew De Silva. Nicméně se nezdálo, že by se seržant Tyčič příliš zabýval tím, kdo Andrew je. Protože si stále myslel, že podezřelým v tomto případu je David a vyhlásil pátrání po jeho červeném džípu. Nikde se ale ani slovem nezmínilo o Andrewovi, ani o tom, že podezřelá osoba, která má řídit toto vozidlo, by měla být zadržena. Vlastně to bylo jenom takové upozornění na to, že by se všichni měli mít na pozoru před tímto autem, ale pak nic dalšího nedělat. Tyčič přišel s teorií jakéhosi gay milostného trojúhelníku. Když totiž našli tu Andrewovu tašku v Davidově pokoji, Tyčič automaticky předpokládala, že to je Davidova taška. Neprováděl žádné další vyšetřování kolem té tašky, prostě jenom předpokládal, že to byla Davidova taška. I s tou pistolí, i s těmi steroidy. Na základě toho vyvinul tuhle svoji teorii milostného trojúhelníku, ve kterém byl David s Andrewem, ale Jeff se snažil Davidovi Andrewa přebrat a tak David prostě Jeffa zabil ve vzteku poháněném steroidy. A pak s Andrewem utekli. Kdyby se ovšem obtěžoval udělat alespoň nějakou skutečnou policejní práci a podíval se do té tašky, tak velmi snadno mohl najít visačku, na které bylo napsáno Andrewovo jméno. Tak jednodušší už to ani být nemůže, ne? Ale takhle to měl prakticky bez práce. Během chvíle měl uzavřený případ, motivem byla žádlivost mezi 3 muži, z nichž jeden byl na steroidech a prostě mu ruply nervy. Davidovi přátelé a jeho rodina byli samozřejmě touhle teorií přímo pobouřeni. David byl laskavý člověk, který se staral o lidi kolem sebe. Navíc on a Jeff žili ve stejném městě už 6 měsíců a nikdo v jejich okolí nebyl zavražděn. A pak na víkend přijede Andrew, Jeff tedy skončí mrtvý a David se pohřešuje. Když seržant Tyčič mluvil s Davidovými rodiči, řekl jim, že jejich syn byl homosexuál, kterého popadl steroidy poháněný vztek a někoho zabil. Čímž Davida také vyautoval u jeho rodičů. Davidovi rodiče nevěděli, že je gay. V ten moment už se Davidovi rodiče s Tyčičem vůbec nechtěli bavit. Žádný překvapení, že jo? Raději jednali se seržantem Wagnerem, který byl mnohem empatičnější a otevřenější k rozumné komunikaci. V sobotu 3. května hledali 2 turisté místo ke kempování u East Rush Lake v okrese Chisago v Minnesotě. East Rush Lake bylo jen asi 60 mil od Davidova domova, ani ne hodinku jízdy. Pokud máte alespoň malé povědomí o tomto případu, tak určitě víte, co bude následovat. Turisté u jezera našli Davidovo tělo. Ležel na zádech, jen asi 12 stop od jezera. Na sobě měl džíny a flanelovou košili. Byl 3krát střelen, jednou do pravého oka, jednou do pravé tváře a jednou dozad mezi lopatky. Jeho tělo bylo odvlečeno 20 stop od místa, kde byl zastřelen. A tady se dostáváme k dalšímu momentu, kdy policie pěkně zmrvila vyšetřování. Když se pokoušeli určit čas Davidovy smrti, prostě se podívali na jeho tělo a řekli, že vypadá čerstvě. Když pak soudní patoložka zkoumala tělo, tvrdila, že nebyl mrtvý velmi dlouho, ne více než 36 hodin. Údajně měl tedy zemřít někdy v pátek odpoledne nebo večer. A to by znamenalo, že David byl s Andrewem celých 5 dní, což nahrávalo do karet seržantu Tyčičovi a jeho teorii, že David byl nějakým způsobem zapleten do Jeffovy vraždy, nebo byl dokonce pachatelem. Přestože byl teď sám mrtvý, přestože byl Andrewovou obětí, musel v té vraždě mít také prsty, protože byl s vrahem celých 5 dní
aniž by se pokusil o útěk nebo se snažil si někde sehnat pomoc. Tento čas smrti podpořilo i svědectví z nedaleké kavárny. The Full Moon Café bylo asi 8 mil od East Rush Lake a majitelka Jean Rosenová tvrdila, že v pátek 2. května Andrew s Davidem navštívili její kavárnu. Dali si burgery a pivo Grain Belt, což je historický pivovar v Minnesotě. Kamarádka Jean Michelle, která ten den také byla v kavárně, Jeaninu výpověď potvrdila, řekla, že si ty dva velmi dobře pamatuje, protože když je uviděla, hned si pomyslela, že ten blondětý je roztomilý, ale bylo jasné, že jsou to gejové, což prý byla škoda. Davidovi přátelé a rodina s touto výpovědí opět nemohli souhlasit, respektive jim to přišlo velmi podezřelé a divné. Připomněli skutečnost, že když byl David nalezen, měl na sobě úplně jiné oblečení, než které měl podle výpovědi žen na sobě v té kavárně. A údajně by nikdy nepil pivo značky Grain Belt. Při pitvě navíc nebyly v jeho žaludku nalezeny žádné známky toho, že by před smrtí něco jedl. Přesto všechno forenzní patoložka a policie brali tuto výpověď jako potvrzení odhadovaného času smrti a už neprovedli žádné jiné testy, které by vědecky blíže určily správný čas smrti. Sklivec, což je rozsolobité těleso za oční čočkou, může být testován prostřednictvím jistého softwarového programu, což dokáže určit velmi přesný čas smrti. Navíc larvy mouchy, které byly nalezeny v Davidových ústech, nebyly nijak testovány. Stačilo by podívat se na životní cyklus mouchy a otestovat stáří larev, které měl David v ústech, a měli bychom mnohem lepší představu o tom, kdy skutečně zemřel. Ale policie žádný z těchto testů neudělala, protože si mysleli, že už ten případ vyřešili a měli jasno. Maureen Ord během vyšetřování tohoto případu pro svou knihu Vulgar Favors mluvila s Jean Rosenovou a její kamarádkou Michelle. Michelle ti řekla, že si ten den pamatuje, protože pro Jean vypsala šek a ten den jí ho šla do kavárny předat. Maureen požádala, aby šla domů, podívala se na svou šekovou knížku a znovu překontrolovala to datum. Když Michelle dorazila domů, zavolala Maureen a ostříchavě jí řekla, že datum na šeku bylo 27. dubna, tedy celý týden předtím, než původně tvrdila. Jakmile byla výpověď žen z kavárny zpochybněna, Davidova rodina požádala soudního lékaře, aby tedy zpětně provedl nějaký test k bližšímu určení času smrti. V té době už byl ale případ uzavřen a policie ani v nejmenším neměla zájem o to znovu ten případ otevřít a ty testy provádět. A to i přesto, že Davidovi rodiče nabídli, že za ty testy sami zaplatí. Myslím, že tady nešlo tak úplně o peníze nebo třeba lenost. Ale policie prostě nechtěla přiznat, že celé to vyšetřování pěkně spackali. Čas smrti měl být rovnou určen více vědecky. Ne tak, že se podívají na tělo a řeknou, že vypadá čerstvě, že nemůže být mrtvý dlouho. Mylně určený čas smrti byl také v rozporu s faktem, že Davidův červený Jeep byl ve středu zaparkovaný v jedné garáži v Chicagu, a to od 6. hodiny ranní do 7. hodiny večerní. Chicago bylo místo, kam se Andrew vydal poté, co zabil Davida, aby zabil svou další oběť Lee Miglina. Tak jak mohl ten Jeep být ve středu v Chicagu, aby pak byl v pátek zpátky v Minnesotě, aby mohl Andrew zabít Davida a pak se opět vrátit do Chicaga? Aby policejní teorie fungovala, Andrew a David by museli odjet z Minneapolis do Chicaga, kde ve středu na celý den zaparkovali auto, pak se vrátit do okresu Chisago v Minnesotě, kde Andrew zabil Davida a nechal tam jeho tělo, a pak jel zpět do Chicaga zabít Lee Miglina. Ale to nedává smysl. Proč by to někdo dělal? To je prostě moc komplikovaný. I na Andrewa. Zvláště když vezmeme v potaz, že East Rush Lake je méně než hodinu jízdy od Davidova bytu, ale Chicago je od East Rush Lake téměř 7 hodin jízdy. Myslím, že je celkem pravděpodobné, že se David prostě připletl k tomu, jak Andrew vraždil Jeffa. Andrew pak Davida donutil, aby mu pomohl s úklidem, vzal si ho jako rukojmí a jel s ním k East Rush Lake, kde mu vpálil kulku do zad, protože mu došlo, že s ním David nebude dobrovolně spolupracovat, ať už měl jakýkoliv plán. Nebo se prostě David pokusil o útěk a Andrew ho zastřelil. V každém případě nevěřím, že by David byl komplicem v Jeffově vraždě.
že by o ní věděl předem a souhlasil by s ní, nebo že by Andrewovi jakkoliv dobrovolně pomáhal. David mohl být v bytě, když Jeff zemřel, mohl vidět, že má Andrew v ruce kladivo a možná mu na poslední chvíli došlo, co se Andrew chystá udělat. A proto na Jeffa zakřičel vypadni odsud, což mohli slyšet jeho sousedé. David se možná snažil Jeffa varovat, ale už bylo pozdě. Andrew byl prostě rychlejší. A David byl samozřejmě vyděšený a proto s ním spolupracoval. Pomohl mu s úklidem a odjel s ním. Ale pak mu došlo, že ho Andrew nikdy dobrovolně nenechá odejít a proto se pokusil utéct. Po smrti svého syna Davidovi rodiče umístili na místě, kde se našlo jeho tělo, dřevěný kříž s nápisem Požehnání budou ti, kteří žehnají druhým. Také zjistili, že David už nakoupil a zabalil vánoční dárky pro své neteře a synovce. David nebyl ten typ člověka, co by ubližoval a zabíjel. Byl to typ člověka, který měl už v dubnu nakoupené a zabalené vánoční dárky pro své neteře a synovce. A to by bylo vše k druhé části série o Andrew Cunanovi. Příště si povíme o dalších 3 vraždách, které Andrew spáchal. Do té doby se mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!